právo váše, kdybyste zavítali na druhý den konference nebo fóra dějin veřejného prostoru Česká společnost a historická výročí. My vás vítáme na prvním ranním panelu, který bude věnován tématu vzpomínkové kultury a školy. Takže vítáme tady zejména učitele, kteří se omluvili, aby mohli přijít si něco dozvědět o tom, co se ve školách děje, protože to je těžké někdy získat čas na své další vzdělávání. A já už bych na začátek panu přivítala učitele, který to přesně tak musel udělat, pana kolegu Jaroslava Najbrta, který nám představí téma, jak se učitelé vyrovnávají s minulostí. Než si to pan kolega nachystá, tak bych chtěla říct, že pracuje na gymnáziu Přírodní škola, což je pražské gymnázium, které je, řekla bych, až jako vývojářskou platformou z hlediska alternativního vzdělávání, ovšem v mezích zákona, takže tam, myslím, Jára tu svou učitelskou profesi tříbí, jak nejlépe dovede, a zároveň myslím, že Ústav pro studium totalitních režimů, speciálně oddělení vzdělávání, je rád, že ho má, protože je to člověk, který přináší z praxe spoustu důležitých podnětů, díky kterým i vzdělávací pomůcky, které Ústav rád vytváří, jsou potom lépe zakořeněny v praxi. Tak, Jaro, máš slovo a 20 minut. Tak, dobré ráno, děkuji za představení. Mám nesnadný úkol vykopnout dnešní den. Uvidíme, jak se to podaří. Ten název, jak se učitelé vyrovnávají s minulostí, je přiblížení výzkumu, kterému se věnuji už několik let. A bude to kombinace mapování toho, jak se o minulosti, zejména o komunistické minulosti, na veřejnosti diskutuje. A tenhle ten veřejný diskurs se pak pokusím porovnat s dotazníkovým šetřením mezi učiteli, které proběhlo v červnu letošního roku a do kterého se zapojilo téměř 120 učitelů z Čech a Moravy. Na začátek bych vás poprosil, abyste si představili svoji vlastní pojem vyrovnávání se s minulostí. Jakým ho naplňujete obsahem? Podle mě je na místě se zeptat, jestli vyrovnávání se s minulostí vůbec existuje. Zvlášť, když se na to díváme pohledem didaktiky dějepisu. Já jsem vybral jednu z knížek, která to vyrovnávání se s komunistickou minulostí má přímo v názvu a poukazuje na to, kdo běžně tento pojem používá. Seznámili jsme se s ním během posledních 25 až 30 let spíš z výroku politiků, případně politologů, ústavních vědců, anebo novinářů, kteří s ním úplně běžně operují. Moje zkušenost je taková, že často nereflektovaně. Ten pojem vyrovnávání se s minulostí se dá uchopit konceptem transitional justice, což je vědní obor, který se zabývá tím, jak se společnosti vypořádávají s dědictvím minulosti ve chvíli, kdy přichází od nějaké autoritativní formy vlády k demokracii. Takže se běžně mluví o tom, že je potřeba zavést nějaké retribuční soudnictví, přijmout nové zákony, restituovat majetek, napravit škody minulosti. Ale současně je tam velmi často zmiňována i potřeba novým způsobem tu minulost interpretovat, respektive, jak je to tady napsané, odhalovat pravdu o té minulosti, která měla v těch autoritářských režimech být často skryta. V 90. letech byl celkem vlivný v České republice koncept bílých míst v dějinách, které vlastně mají historikové svým bádáním zabarvit těmi příběhy, které byly před rokem, v našem případě 1989, upozaděny. Ale vlastně já se na tenhle problém nebo fenomén dívám pohledem didaktiky dějepisu a hned na úvod bych řekl, že mě tezi, o které pak můžeme vést diskuzi, já si myslím, že didaktika dějepisu česká se tomu konceptu vyhýbá, jako by ho nechtěla reflektovat dlouhou dobu. Oni to vlastně zmiňují i Zdeněk Beneš a Blažena Gracová v té knížce oborové didaktiky,
přiznávají, že ten pojem měl důležitou kontextuální roli pro učitele dějepisu, ale vlastně ho nechtějí zkoumat a ten důvod podle mě souvisí s tím, že je to pojem, který má spoustu obsahu a významů a velmi snadno se politicky využívá, instrumentalizuje. Jenom bych upozornil na to, že když třeba v roce 2003 historikové, didaktikové dějepisu vydávali prohlášení slovo dějepisu, tak vyrovnávání se s minulostí tam vůbec formulovali explicitně, ale přitom se snažili získat legitimitu pro to, proč by se mělo dějepisné výuce věnovat velká pozornost ze strany veřejnosti nebo ministerstva školství. To svým způsobem trochu kontrastuje s tím, jak tenhle ten pojem vnikl do těch českých škol někdy kolem roku 2000, krátce předtím, anebo potom. Takže zatímco v tom slohu dějepisu se vlastně vyhýbali explicitnímu použití pojmu vyrovnávání se s minulostí, ono se do těch českých škol a do veřejného prostoru dostalo, řekněme, v rámci toho veřejného diskurzu. Zkusil jsem tady vybrat několik textů, které přibližují to, jak se na ten fenomén vyrovnávání se s minulostí můžeme dívat. Jeden z těch konceptů je vlastně vyrovnávání se s minulostí jako překonávání nějakého traumatu, morálního selhání v minulosti. Jedním z těch, kteří tenhle ten koncept prosazovali, byl třeba Pavel Žáček, první ředitel Ústavu pro studium totalitních režimů, ve své knize, kde se snažil mapovat 10 let vyrovnávání se s minulostí, přičemž si můžete všimnout, já jsem vždycky v těch textech vybral nějaké pojmy nebo sousloví zeleně, abych zvýraznil určitou jako významovou síť toho člověka. Takže on tady mluví o tom, že je potřeba neobcházet bolavá místa minulosti, nevytěsňovat ta morální selhání, připomínat zkušenost určitých sociálních skupin. A je ta metafora, že vyrovnávání se s minulostí, že česká společnost je vlastně nemocná, je nakažená, má nějakou ránu z minulosti, kterou je potřeba uzdravit tím, že se o těch tématech bude veřejně mluvit. Kdybyste se zeptali v 90. letech institucionalizovaných historiků a učitelů, kteří byli třeba v asociaci učitelů dějepisu, co si myslí, že je problém školního dějepisu, tak by vám odpovídali různě, ale většinou by se shodli na tom, že jsou to nějaké systémové problémy. Nejsou dostatečně dobré učebnice, je potřeba udělat nové osnovy, hlavně je potřeba, aby měl dějepis víc hodin v těch osnovách. Ale potom v roce 2000 se objevují v těch veřejných vyjádřeních určitých lidí nové fenomény, které tam vlastně vnáší nové obsahy. A Naděžda Kavalírová, což byla předsedkyně Konfederace politických vězňů, tady zastupuje typický příklad občanské společnosti, která se najednou dožaduje nároku na to, aby mohla mluvit do toho, jak vypadá dějepisná výuka. A přitom ona tady jasně tematizuje to, že učitelé neučí soudobé dějiny nenutně proto, že by neměli dostatek času nebo že by neměli dobré učebnice, ale protože se bojí, protože nechtějí tu pravdu o minulosti, tak bych já dal uvozovky, ale je to určitá jako morální pravda nebo psychologická pravda, předávat těm žákům, protože zase to souvisí s jejich svědomím a s jejich vlastním morálním selháním, když učili před rokem 1989. Projekt, který získal velkou popularitu, Příběh bezprávy člověka v tísni od roku 2004, přibližně ve stejné době, se dostává do škol s tím, že nabízí učitelům možnost pořádat besedy třeba s politickými vězni, pouštět dokumentární ukázky. A zase Karel Strachota v médiích velmi často vystupoval se svojí představou toho, jak vypadá dějepisná výuka, tvrdil, že zatímco komunistická strana současná nebo třeba rodiče žáků udělali za minulostí tlustou čáru, ti žáci se zajímají o to, jaké byly příběhy těch, kteří byli podrobeni perzekuci ze strany komunistické strany nebo jejich složek. A dalo by se říct, že Příběhy bezprávy byly marketingově nejúspěšnější projekt, který vždycky v listopadu, ale nejvíce v listopadu, byl v televizích, v regionálních médiích. Novináři chodili na ty besedy a pak potom psali reportáže a vyvolávalo to řadu později konfliktů, o kterých ještě bude řeč.
Další, kdo explicitně mluvil o vyrovnávání se s komunistickou minulostí, bylo občanské sdružení PANT, které provozuje učiteli asi nejpoužívanější vzdělávací portál moderní dějiny. Oni, když ho v roce 2009 spouštěli, tak třeba server aktuálně.cz využil titulek Čeští učitelé by se měli vyrovnávat s minulostí komunistickou. Je to škola, je jediná instituce, kde to vyrovnávání se s minulostí může pokračovat ve chvíli, kdy politické strany a veřejnost o to vyrovnávání se s minulostí nemá zájem. A když spouštěli předchůdce portálu Moderní dějiny, což byl portál postkomunismus.cz, tak tam vlastně měli tu hlavní misi občanského sdružení formulovanou těmi slovy, které se teď za mnou můžete přečíst. Pak jsem vybral ještě jednoho významného aktéra, a to je společnost Postbellum a Mikuláše Kroupu, který vlastně v posledních letech svým způsobem jako marketingově nahrazuje Karla Strachotu a dostává, když se podíváme třeba do archivu médií, Newton Media Research, mnohem víc prostoru než Karla Strachota. A i Mikuláš Kroupa mluví o určitém morálním apelu, který souvisí s příběhy minulosti. On jasně definuje vlastně hrdinské příběhy, které by měly sloužit jako vzor nějaké hodnotové výchovy. A opět vlastně pracuje s tím konceptem, že učitelé mají strach, zejména ze rodičů, a že ten strach z té výuky mohou překonat tím, že budou prezentovat určité příběhy, které se třeba nacházejí v té paměti národa. Teď jsem se pokusil trochu zmapovat tu významovou síť, která se pojí s tím pojmem vyrovnávání se s minulostí, a přejdeme trochu k interpretaci toho dotazníku. Ale ještě předtím, než vlastně si budeme odpovídat na otázku, co si myslí učitelé, si myslím, že je fér zeptat se, co si myslí žáci. Já jsem to neskoumal, ale ty veřejné diskuze jsou poutavé v tom, že různí aktéři formulují svoji představy o tom, co by měl být ideální výstup dějepisného vzdělávání. Ale máme vlastně hrozně málo výstupů ze strany těch žáků, kteří během posledních 2-3 dekád prošli tou dějepisnou výukou a kteří by mohli říct, jak vlastně vypadá jejich představa, obraz, co se v tom jejich historickém vědomí ve vztahu ke komunistické minulosti nachází. Já jsem využil jeden absolventský film s FAMU. Pustím asi první minutu a minutu a půl a nechám ho zatím bez komentáře. Hej, mami! Mami! No? Prosím tě, kdo zabil Horákovou? Kdo jsi zabil? Dobře, děkuji. Jo, takže politické procesy zvládla Horáková, zabili komunisti. Pak třeba Heliodor Píka, toho taky zabili komunisti, a samozřejmě Rudolf Slánský, toho taky zabili, a bylo to, protože byl žid a komunista. Nejprve host ve výuce. Autentická, tedy reálná a pravdivá výpověď pamětníka o tom, jaké to doopravdy bylo za komunismu. Bylo to hrozný. Zapište si to. A nyní škola. Uhádnete osobnost. A... Autentická rekonstrukce.
rekonstrukce, brutální a nelidské popravy jediné ženy v Československu, popravené z korupcích důvodů. V roli národní mučenice, její papírová figurína. Tak já to tady s dovolením utnu, ale doporučuji, je to krátký film, 8-minutový, abyste si ho pustili doma. Zatím ho nebudu interpretovat, nechávám prostor pro diskuzi. Vrátíme se k tomu dotazníku. Já bych mohl tady ukazovat spoustu grafů, ale už na to není čas. Tak jsem se snažil spíš vybrat nějaké, řekl bych, důležité implikace nebo paradoxy, které mi zatím z analýzy těch dat toho dotazníku vyplývají. Jenom základní informace k tomu, jaká je specifika skupiny, které jsem se ptal. Byli to učitelé, kteří se nějakým způsobem zapojili v posledních letech do vzdělávacích seminářů DVPP. Buď jsme se s nimi potkávali u nás na ústavu, na seminářích, nebo jsem poprosil ASUT, aby rozeslal svým členům, případně postbellum, využíval jsem osobní sítě, takže rozhodně to není reprezentativní. A v žádném případě tady nebudu nějakými čísly, kvantitativními analýzami dokládat, jaká je situace české vyrovnávání se s komunistickou minulostí ve škole. Ale myslím si, že zajímavost té skupiny je právě v tom, že je to skupina, kde 95% učitelů je aprobovaných, kteří navíc mají určitou důvěru k tomu výzkumníkovi. 60 z nich uvedlo svoje jméno s tím, že se jako nebojí, nechtějí být ani anonymizovaní, takže ve chvíli, kdy se bavíme o tom, jaké jsou vůbec možnosti konceptualizace toho vyrovnávání se s minulostí v dějepisných nebo hodinách občanské výchovy, tak ti učitelé, kteří by měli být nejlepší předpoklady k tomu se s tím fenoménem nějakým způsobem vypořádat, tak si myslím, že se mohli zapojit do toho výzkumu. Tady je graf, kde jsem se snažil zachytit, jakým způsobem učitelé sami konceptualizují to vyrovnávání se s minulostí. Já jsem jim položil různé otázky a vlastně to byla taková diskurzivní hra. Já jsem čekal, jestli na ní přistoupí nebo ne. A myslel jsem, že mnohem více učitelů řekne, že vyrovnávání se s minulostí je pojem, který nepatří do té školní výuky, protože je to nějaký politický instrumentalizující pojem. A vlastně kritickou reflexi toho konceptu bylo schopné mi vlastně nabídnout asi 10 z těch 120 učitelů. A ostatní nějakým způsobem v této konkrétní otázce jsem se ptal, s jakou událostí nebo tématem se česká společnost potřebuje podle nich vyrovnat a jakou úlohu by v tom měla mít škola. Takže tady vidíte, že jednoznačně převládá období mezi lety 1948 až 89, ale vlastně docela mě překvapilo, že víc než čtvrtina učitelů tvrdí, že bychom se měli začít vyrovnávat s obdobím transformace 90. let, které směřuje potom v roce 1989 do současnosti. Co mi přišlo zajímavé, že třeba jediný učitel byl schopný napsat, že téma, které je nějakým způsobem problematické, je romský holokaust. Vypadá to, že s romským holokaustem asi učitelé nemají potřebu jako ho sami spontánně zmiňovat v tom výzkumu. A jenom abych ilustroval, jak je vlastně komplikované interpretovat takový dotazník. Tady jsou vlastně koncepty těch učitelů, kterými oni odpovídali. Někteří využívali časovou rotaci, ale jiní pracovali se různými koncepty, jako komunismus, komunistická diktatura, komunistická totalita, socialismus. Někteří explicitně použili, řekněme, slova, která by mohla naznačovat, že vnímají ty dějiny jako trauma, nebo jako nějaké morální pochybení. Třeba to hrbení páteře za normalizace. Ale mě vlastně, já si kladu otázku, řada těch učitelů tam zdůrazňuje, že je potřeba, aby ta škola byla objektivní ve zpracování toho tématu. A svým způsobem, ale je to otázka i pro nás, pro didaktiky, protože když učitelé řeknou, že je potřeba se vyrovnat s odsudem sovětských Němců, někteří řeknou s vyhnáním Němců.
A někteří s divokým odsunem tak vlastně používají tři různé koncepty, tři různé pojmy, které svým způsobem už mohou implikovat, jak oni sami se s tím tématem odborně, profesně vypořádávají jako konceptualismu. A vybral jsem tam, díky mi, a vybral jsem tam příklad konceptualizace, která mě osobně je blízká, tedy určitý morální apel na to, aby dějiny byly interpretovány určitým způsobem, často uzavřeně interpretovány, bez možnosti přemýšlet o alternativách té interpretace. Tak, proč se nevyhýbat zkoumání toho tématu? Znovu na to navážu. Tohle to je odpověď na otázku, jak oni sami s tím vyrovnáváním se s minulostí pořádávají, co si pod tím představí. A mně tady přijde zajímavé, že ta skupina je hrozně pestrá. Ta pluralita toho, co si učitel představuje pod pojmem vyrovnávání se s minulostí, je velká. Já se domnívám, že v tomto případě by ta česká didaktika dějepisu neměla ty učitele nechat v tom jako plavat, ale měla by nabídnout nějaké, řekněme, jako osvědčené postupy, které jsme tady třeba slyšeli včera od Elena McCulleyho, jakým způsobem se s nějakým problematickým tématem minulosti, které je kontroverzní a vyvolává společenské kontroverze, vypořádávat. Protože na jednu stranu jsou tady učitelé, kteří to téma konceptualizují přes emoce, jiní přes objektivitu, která ale podle mě je diskutabilní, protože někteří reflektují, že objektivita je vlastně ideál, ke kterému se sami nedokáží vlastně přiblížit. Jiní objektivitu vůbec nezpochybňují a vnímají jako fakt. A co mě osobně potěšilo, že velké množství učitelů pracuje s tím konceptem multiperspektivity. Když vlastně tvrdí, že dorovnávání se s minulostí znamená, že nevyčleníme žádnou z těch perspektiv, ale snažíme se je navzájem dorovnávat. A jenom ještě, abych to ilustroval, já jsem učitelům dával k dispozici okomentovat nějaké veřejné projevy, které poukazovaly na to, že ta výuka vyvolává kontroverze. A že třeba historik Jan Randák v jednom svém textu kritizoval vlastně antikomunismus ve výuce a tvrdil o tom, že je to politická propaganda, že nerozumí tomu, jak se učitelé můžou těchto projektů účastnit. A když měli učitelé zaujmout postoj k tomu textu, který tam měli, tak se zase můžete podívat, že se vlastně významně neshodují. Že ta skupina je velmi pestrá a každá z nich odpovídá Janu Randákovi odlišným způsobem. Poslední věta. Děkuji. Domnívám se, že být rozvítá. Že ten výzkum nabízí spoustu dat k tomu, aby jsme začali vůbec jako reflektovat, jak čeští učitelé přemýšlí o své výuce komunistické diktatury nebo soudobí. Poslední věta moje. Mě překvapilo, jak málo přemýšlí nějaké evropské nebo světové dimenze o tom konceptu. Naprostá většina z nich ho spojuje s nějakým tématem národních dějin. A jen výjimečně se baví o tématech, jako je migrace, věc je zmíní, nebo třeba integrace Evropské unie, případně střed civilizací a terorismus. Takže je pak třeba hodně zajímavé se všímat, jak odpovídají na otázku, čeho se ve výuce bojí, jakého tématu. Ale to když tak nechám potom pro diskuzi. Děkuji. Děkujeme. Disertaci se zabývá tématem rozporu mezi nacionalismem a internacionalismem u meziválečné levice, zejména KSČ. A jeho odborný zájem směřuje k politice paměti po roce 1989. Takže myslím, že ty dva příspěvky mají velkou šanci na sebe velmi dobře navázat, protože nám třeba prozradíte, jak je to vlastně s tím komunismem. Určitě se doplňuje v tom, že já vlastně ze školy se přesunu do sféry politiky.
A budu se ptát vlastně, jaké komunismy hrozí návratem v poslední době. A začnu takhle a věcí, která se stala v Semilech v roce 2011, kdy poslanec Jan Farský zastan vlastně byla kauza, jestli zrušit nebo nezrušit tuhletu mozaiku v Semilech. A on si ji rozhodl doplnit tímto známým ukřívedným citátem Giorgio Santayany, kdo nezná svou minulost, je odsouzen opakovat. A v rámci tohoto příspěvku se právě budu ptát o tom, jak v rámci nějaké politiky dějin se operuje s komunismem a třeba a jestli se to v poslední době nějak změnilo. Krátce k politice paměti, takový kostrbatý překlad. Politika paměti je pole jednání a politiky, na kterém různí aktéři se svými specifickými zájmy odkazují na historii s těmi politiky využijící. Myslí na veřejnost a změní se o využití jejího legitimizujícího, mobilizačního, politizujícího, či skandalizujícího potenciálu v rámci politické debaty. Německý historik Edgard Wolfram, ty se měří na elity, především na politiky, ale nejenom vlastně lidi, kteří se nějakým způsobem zapojí do politické debaty. Začneme krátce v 90. letech na nějakém politickém koncenzu v roce 89, který byl do velké míry založený odmítnutí komunistické minulosti a pro západní orientaci země. Důležitá byla existence a poměrně silná podpora komunistické strany Čech a Moravy, která vlastně dnes zůstává, co se členstva týče, jednou z největších politických stran. A měla, nebo má, uvidíme, rozhodně měla, možná ještě bude mít stabilní podporu vlastně na 30%. V rámci této politiky je důležitý zmínit lustrační zákon, malý a velký, 91-92, a potom důležitý zákon o protiprávnosti komunistického režimu a odsupu proti němu, který stanoví vlastně protiprávnost celého režimu od února do listopadu 89 a to, že bylo legitimní a proti tomu protestovat a nějakým způsobem a proti němu. Nicméně v této době neexistovala jedna interpretační rovina toho, co byla komunistická minulost, ale minimálně dvě. Já tady navazuju na českého historika Michala Kopečka, který ukazuje, že tady byly podstatné zejména dvě. Zpočátku dominantní byla to, co nazývá liberální republikánskou přírovinou, kde byla centrální úroha Charty 77. Důležitá byla spolupráce různých kroků opozice v této době a podstatný byl také důraz na lidská práva. A cituji tady vlastně jedno z chartistů Miloše Rejchta z roku 2007, podle kterého charta velkou měrou přispěla k vytváření předpokladu toho, že naše postkomunistická demokracie je přeci jen podobnější demokracii západní Evropy než demokracii třeba Ruska, že Klaus nebyl nebo není Lukašenko. Důležitý pro politické rovinu je role Kulatého stolu z roku 89 a spolupráce vlastně s tehdejším režimem, která byla potom spíše pozitivní. Je to to, co vlastně zabránilo třeba nějakému násilí, které probíhlo v jiných zemích východního bloku. Druhá je neoliberální jako nacionálně konzervativní a nacionálně se tedy jmenuje pohledem na Polsko. Ta je velmi totalitní, zdůrazňuje totalitní podstatu toho režimu. Centrální úloha je spíše třetího odboje, nebo hlavně třetího odboje spíše než charty. U charty se třeba zdůrazňují represe vůči chartě, ale je třeba problematická ta levicová část té charty, která byla samozřejmě postkomunistická, často jsou obývalé členy KSČ. Samozřejmě symbolem spíš než charta je například, jak jsme viděli, Milana Hrábová. Důraz je spíš na lid, než na národ, než na elity. Zde je taky vyčítáno třeba chartě, že byla přehnaně právě elitní skupina Husna, která vlastně neměla propojení společnosti. Podobně tak proletké pražské jaro
které vlastně do velké míry nezapadá do tohoto. Je spíš zdůrazňována vlastně okupace a příchod tanků ze srpna, než samotné pražské jaro a to, co v něm probíhalo. A když tak, co probíhalo ze spoda, ale ne zevnitř stranu. Posledně jsme mohli vidět posledního výročí, kdy opět velký pras byl kladen na příchod tanků, než na to, co se dělo třeba. Tak, abych pokračoval s Michalem Kopečkem, teď to opět navážu na minulý příspěvek. A tady ten obraz vlastně v těch hnutých let po roce 2000, konzervativní policejní obrat a repolice té paměti, kdy vlastně se dominantním stává ta druhá trvací novina. Zmíním tady volby 2006 a před ním, když vlastně vláda Jiřího Podobka už spolupracovala s KSČ a hrozila spolupráce s KSČ, a následně vlastně politika nové vlády ODS, která právě s politikou národní paměti začala velmi silně operovat. A zároveň samozřejmě postupně ti chartisté, kteří byli v politice dříve, postupně odcházeli, ať už z ODS nebo z ostatních stran. Cituju tady vlastně Petra Pitharta z roku 2007. S každou vlnou radikalismu tady jsou výniky dnes opožení statečného antikomunismu. Většina disidentů postupně z hlavního politického politiky odpadávala. Tak. Zároveň vedle toho, paralelně s tím, co byla i nějaká realpolitika, zde setkání Václava Klausa s Honzou Grebeníčkem v Lánech, od roku 2002 je zároveň Vojtěch Filip součástí vedení poslanecké sněmovny. 2006 se poprvé komunista dostává jako nahrad předseda komunistické strany a následně je Václav Klaus zvolen i hlasy KSČM. Tudíž vlastně nějaká dnešní vláda s podporou KSČM možná vidět jako nějaké jako pokračování tohoto trendu, který začalo v těch hnutích letech. Tak. Teďka si uděláme posledních 10 let, nejdřív krátce změní nějaký globální, regionální kontext. S ekonomickou krizí 2008, Brexitem, zvolením Donalda Trumpa, následně vlastně migrační krize a s tímhletím štím spojené kulturní války, vypjatý, vyhrocený nacionalismus a vlastně i fakt, že v našem regionu jsou tyto tendence něčem silnější, změním zvolení Viktora Orbána, vítězství práva a spravedlnost 2015. Mimochodem se je zajímavý, že obě dvě strany nebo Kačinský, tak Orbán založili svůj politiku na silně antikomunistických pozicích, kde vlastně oni se vymezovali vůči té nedostatečné revoluci z roku 1989, oni chtěli dokončit. A dokončují na nějakých národních pozicích. A teďka vlastně mě zajímá, jakým způsobem pokračuje tohle za poslední dobu vlastně ve vztahu ke vzpomínání a hrozbě opakování komunismu. Na jednu stranu tady vidíme, že to vlastně vidíme pokračování z těch minulých let. A sametová revoluce pořád velkou částí společnosti vnímaná veskrze kladně, Karta už méně třeba, a pražské jaro taky, ale zejména té revoluce vidíme vlastně, že 9% vnímá západně. Zároveň, vypadl jeden slide, ale to tolik nevadí. Zároveň listopad, 17. listopad je vlastně jediný svátek, který se opakovaně slaví za velké účasti společnosti. A zároveň je tu velký mobilizační potenciál. Právě v tom, když například vládl Andrej Babiš s podporou vlády, s podporou KSČ, takové to spojení, že hrozí návrat KSČ moci, bylo velmi silné. Ostatně tady ještě zmíním, když byly zmíněny ty lety a ten ruský holokaust, tak vlastně tolik jako takový silný potenciál mobilizační nemělo zvolení poslance SPD do čela výboru poslaneckého jako zvolení vlastně komunisty Ondráčka. Takže je vidět, že je to věc, která
nám vlastně neustále chybuje velkou částí společnosti. Nicméně na druhou stranu třeba oslavě výročí Charty 77 už byly méně významné, což opět souvisí s tím trendem, který jsem naznačil z těch minulých let. Vlastně a další věc, nebezpečí tady zároveň pro hodně lidí přichází nejenom ze vnitřní strany, ale z východu, zejména z Ruska. A teďka se dostáváme k tomu, že tohle to není právě jediný způsob, jak se dneska vzpomíná na komunismus, ale pro hodně lidí a i z pravicové části politického spektra hrozí jiný komunismus, který už nejde z východu, ale jde ze západu. Já tady cituji pana Kuberu, současného kandidáta na předsedu Senátu parlamentu České republiky, podle kterého účast komunistů ve vládě není ta největší hrůza. Mnohem větší hrůza je návrat komunismu, paradoxně ne přes komunisty, ale socialismus přichází ze západu, což mu přijde na palici. Jakmile se někdo změní svůj hymnu nebo vyhodí děvčat na ženském antoslonu, tak to je ten komunismus, který nám není podle velmi pravděpodobného příštího předsedu Senátu, Senátu hrozí. Podobně tak vlastně i pro Václava Klause a to nebezpečí, které dnes hrozí a ten návrat vlastně té další totality je vlastně představuje jeho Evropská unie a evropská ideologie. Další období, kdy česká vlajka nevle, kdy sama zažíváme dnes, jistí nápod kontrolou modrého praporu panevropské ideologie. Do toho se ještě dostáváme ke krásnému slovu, který je vlastně vidět na veřejnosti až během posledních dvou let. A to je slovo neomarxismus, které opět vlastně implicitně říká, že nám tady hrozí nějaká nová totalita. Cituji tak říkal Dominika Duku, který vlastně, když se vyjadřoval o divadelní hře, která podle něj urážela náboženské cítění, tak to je něco, co si volili dnešní neomarxisté a se nevolili ani komunisté nebo nacisté. Je to slovo, které se používá vlastně napříč celým politickým spektrem, napříč společností, má mnoho významů. Cituji tady Zdeňka Bolreicha, pro kterého je taky vlastně nebezpečí, protože to je neomarxismus mezi mladými lidmi. Ale vlastně je aktivní i na levici, tady cituji vlastně poslance Foldinu, který je právě problém jak sociální demokracie a neomarxismus. Velmi populární je třeba i o Tomia Okamury nebo ještě to Vanho Václava Klause a mladšího. Tak. Další věc, která se děje paralelně s tím, a teďka opět navážu vlastně na ten minulý příspěvek, že vlastně část politické strany se spíše obrací k 90. letům. Andrej Babiš v roce 2011 řekl, že do politiky nepůjde, protože bývalý člen KSČ a to by nešlo. Nicméně poslední dobu, a je to velmi často se opakuje, v tomhle tom se odkazuje jednak Baťovi a jednak k 90. letům. On je ten, který vlastně zabrání tomu, aby se navrátil 90. léta a abychom je nějakým způsobem překonali. Takže vedle vlastně komunismu tady začíná být nejspíš potřeba nějakým způsobem se poučit a zabránit nějakým způsobem návratu to horší vlastně 90. let. Uvidíme, jak ten se bude pokračovat, ale zrovna u toho Andreje Babiše, který má stále silnou podporu, je tato tendence velmi silná. Když se tam tému strnutí, otázka návratu KSČM komunismu k moci má stále silný mobilizační potenciál v části společnosti. Záleží, jak silné části společnosti, ale to, že vlastně 17. listopad je jediný svátek, který se vlastně opakovaně každý rok slaví, je pro něco rozhodně signifikantní. Teďka vlastně byla možná ta výjimka z toho Československa, ale uvidíme za rok, jestli bude opakovat spíše překvěžené. Na druhou stranu, ale tady je určitě rozdílný v tom, že už není jasné, co je ten komunismus. Už to není za KSČM, už není, jestli přichází zevnitř, východu nebo západu. Otázka lidských práv v této souvislosti vlastně spíše často upozaděna.
nebo nějakého dědictví vlastně charty. Zároveň otázka se může bavit, a to uvidíme až na nějakým dalším současným odstupem o postupném konci tohoto postkomunistického konsenzu 90. let, jestli vlastně už není nahrazený něčím jiným, jestli třeba ten konsenzus není silnější na postoji v migrační politice, kde se vlastně shodnou strany celého politického spektra spíše než na tom, že je potřeba se nějakým způsobem vyrovnat s komunismem. I v rámci tohohle vlastně je pádná otázka, jestli se KSČM nestala součástí politického mainstreamu v tom slova smyslu, který se nějakým způsobem během posledních 10 let posunul nebo radikalizoval. Když se dostaneme ke konci, vrátím se vlastně na začátek, jestli se opakují dějiny, opakují se rozhodně hrozby jejich opakování. Nicméně můžeme vidět, že vlastně dějiny jako takové jsou stále živé téma, které se vlastně neustále navrací do nějaké společenské debaty v jiných konotacích. Myslím, že bychom měli být schopni tohle nějak reflektovat i nějaké ideologické předpoklady nebo základy těchto debat. A já nejsem pedagog, ale my jako historici prostě bychom se nějak měli snažit i tyhle ty debaty nějakým způsobem komplikovat, než na ně navazovat kor v té rovině, jak jsou teďka vidět. A moc děkujeme. Prosím dalšího účastníka tohoto panelu, pana kolegu Michala Šustra, který v současné době přichází z Institutu Terezínské iniciativy, ale zároveň dlouhá léta působil jako historik a kurátor Muzea romské kultury v Brně, kde vlastně se zabýval otázkou, která bude předmětem i toho jeho příspěvku, otázkou vlastně připomínání holokaustu Romů prostřednictvím osudu obětí. Zase nám tady ten příspěvek musí tématicky hezky dala rozvine ten původní vstup a uvidíme, jak nám do toho zasahují i ty proměny toho, jak vnímáme ideologii strašidelnou, která vlastně přestává být takovým strašidlem možná dneska, ale uvidíme. Děkuji. Dobré ráno. Já se tady chci věnovat tématu holokaustu Romů, takže tím se trošku dostáváme před ta témata mých předřečníků. Nicméně určitě budu vlastně navazovat to, co tady zmínil první vlastně řečník. A dá se to vlastně aplikovat z velké části právě i na téma holokaustu, respektive holokaustu Romů, to znamená potřeba nějakého se vyrovnávání tady s tímto obdobím, s tímto tématem. A zároveň se to propojuje s tím, že tohle je rozhodně kontroverzní téma pro učitele, ačkoliv teda to tam nezaznělo v tom výzkumu, neobjevovalo se to nějak výrazně, že by to pro učitele bylo nějakým tématem, se kterým by se potřebovali vyrovnávat, tak já se domnívám, že to tak určitě je. A to, že vlastně si to učitele nepřiznávají, je určitým symbolem toho, jak se k tomu tématu vlastně přistupuje nebo nepřistupuje. Já bych chtěl se věnovat důležitosti připomínání a vzdělávání holokaustu Romů v České republice a zmínit některé české a zahraniční příklady materiálů, které se zabývají nebo využívají práci s osobními příběhy, s konkrétními osudy jednotlivých obětí. Abych vás chtěl seznámit v krátkosti s projektem dokumentace romských obětí, který provádí Institut Terezínské iniciativy, a na závěr vám ukázat jeden vlastně takový zajímavý příběh, který je konkrétních obětí, který je složen z různých zdrojů, archivních, osobních výpovědí a podobně. Ve svém příspěvku, pokud se budu hovořit o příslušnících romského etnika, budu používat pojem romský, pokud budu používat pojem cikánský, tak to bude vlastně ten pro vyjádření toho dobového kontextu, protože samozřejmě ty pojmy se v minulosti nevždy významově překrývaly. Já jenom na úvod zhrnu úplně bodovitě vlastně tady to téma, ta základní fakta holokaustu Romů na českém území, kdy
vlastně ten holokaust má své kořeny samozřejmě v nějakých existujících předsudcích předválečných, pak samozřejmě to se dostává úplně do jiného kontextu s nástupem Hitlera, s norimberskými zákony, kdy tedy vedle Židů byli za cizorodou rasu už v komentářích k norimberským zákonům jasně definováni cikáni, respektive cikánští míšenci. A ta persekuce a jednotlivá proticikánská nařízení se dotkla romského obyvatelstva na našem území již teda na podzim 1938 v těch územích, která byla přičleněna k říši, a samozřejmě v 15. březnu 1939 pak byla ta říšská legislativa vztahující se na romské obyvatelstvo postupně aplikována i na území protektorátu s tím, že zhruba třetina z asi 6500 cikánů a cikánských míšenců, kteří byli vlastně zachyceni soupisem z 2. srpna 1942, který už měl jasně v sobě zakotvené rasistické hledisko, to znamená, bylo to na základě nařízení o potírání cikánského zlořádu, tak zhruba třetina tady těchto zjištěných byla internována v nově vzniklých koncentračních cikánských táborech v Letech u Písku a v Hodoně u Kunštátu. A jejich vězni, kterým se podařilo přežít, pak byly postupně během roku 1943 a částečně 1944 transportováni spolu s tím ostatním, s tou ostatní částí romského obyvatelstva do koncentračního vyhlazovacího tábora Auschwitz-Birkenau, do tamního cikánského tábora, kde většina z nich zahynula. A výsledkem těchto událostí bylo, že ten teror přežila v českých zemích jenom asi necelá desetina těch původních předválečných Romů, tedy z českých zemí, z toho území současné České republiky. Ještě musím vlastně dodat, že persekuce různých forem a intenzity se dotkla také většiny romského obyvatelstva na Slovensku. A to je důležité z toho pohledu, že tam má kořeny převážná část současné romské populace žijící v České republice. Takže vlastně pokud si připomínáme události holokaustu Romů, musíme myslet na to, že se nevztahují jenom území nebo ti jejich aktéři se vlastně nevyskytují nebo se nevztahují jenom k území České republiky, ale právě bychom měli zmiňovat i tu, vlastně, ty události, které se děly na Slovensku. I přes svou závažnost nebylo toto téma až do roku 1989 z mnoha důvodů většinovou společností reflektováno, jak v zemích vlastně východní Evropy, které neměly zájem otevírat otázku etnicity tzv. Osob cikánského původu, tedy nějaké sociální kategorie, nikoliv národnostní nebo etnické, ale stejně tak tomu bylo i na západě, kde nadále přetrvávaly předsudky velice silné, jejichž výsledkem bylo, že na oběti holokaustu Romů bylo pohlíženo jako na oběti jaksi nějakého kriminálního postupu, nikoliv rasového, jako to bylo uznáno v případě tedy židovských obětí. No a stejně tak tomu vlastně bylo i v Československu, kde neexistovalo veřejné připomínání, kde neexistoval historický výzkum až na několik vlastně výjimek, kdy můžu zmínit historika Stibora Nečase, Vlastu Kladivovou nebo romistku Milenu Hučmanovou, ale to byly právě jednotlivci, kteří se tomu tématu věnovali. A právě proto se někdy vlastně tady tomuto tématu říká neznámý nebo zapomenutý holokaust. I přesto, že teda po roce 1989 dochází k nějakému rozvoji, otevření tohoto tématu, k rozvoji připomínání, vzdělávání a výzkumu tohoto tématu, tak neřekl bych, že česká společnost dosáhla nějakého vyrovnání se tady s tímto tématem. Svědčí o tom i periodicky opakující se zlehčování nebo dokonce popírání, ač tedy často ze strany tedy represivních policejních orgánů nedokázané popírání holokaustu Romů ze strany některých i čelných českých politiků i v nedávné době, nebudu zabíhat do nějakých podrobností. A vlastně ačkoliv se toto téma může jevit ze své podstaty jako minoritní, protože se týká nějaké malé skupiny nebo menší skupiny, tak rozhodně by tak podle mě nemělo být vnímáno a chápáno. A vlastně ani v tom vzdělávacím procesu by tak to na něj nemělo být pohlíženo, protože rozhodně je součástí
většinové nebo historie většiny tohoto území české společnosti. A zároveň, co je další úskalí, tak pokud se toto téma nějak objevuje ve vzdělávání, tak je často orientováno a spojováno pouze s tím obdobím druhé světové války, což si myslím, že je špatně a mělo by být spojováno i s obdobím předcházejícím a následujícím. A samozřejmě to téma holokaustu v té širší perspektivě, to znamená i které se dotýká pronásledování Židů, můžeme totiž vnímat jako stěžejní pro vlastně porozumění procesů, které vedou k potlačování lidské důstojnosti a dalších témat vlastně v současnosti a v budoucnosti. A tak to je možné vlastně toto téma i využít v tom vzdělávacím procesu. A právě v tom vzdělávacím procesu, ale i v tom obecně připomínkovém procesu o tomto tématu by měly hrát velkou roli osobní příběhy, konkrétní osoby jednotlivých obětí, protože přináší nějakou chybějící perspektivu obětí a mohou vlastně vyvážit ten pohled budovaný na základě dochovaných materiálů, které z většiny pocházejí z produkce toho perzekučního systému, toho aparátu. A vlastně pedagog může téma také snáze přiblížit vhodným výběrem osobních příběhů, které se pojí právě třeba s danou lokalitou či regionem, kde se ta konkrétní škola nachází, a samozřejmě když jsme vlastně na této konferenci, která se týká nějakých významných dat, tak samozřejmě propojení s nějakými konkrétními významnými daty, ať už jsou obecnějšího rázu, třeba den památky obětí holokaustu, nebo 8. květen, nebo konkrétnější data, která se pojí tady k těmto událostem, například 7. březen, který je připomínán pětními akty, kdy do koncentračního tábora Auschwitz-Birkenau byl vlastně dopraven první hromadný transport Romů z protektorátu, a vlastně skrze různorodnost těch osobních příběhů lze také mimo jiné snáze otevírat aktuální otázky a hovořit o obecnějších tématech, jako je právě rasismus, tolerance, lidská práva, individuální zodpovědnost, spoluzodpovědnost a podobně, a vlastně tím rozšířit to úzké téma, nebo to, dejme tomu, minoritní téma pro někoho do nějakého širšího kontextu. No a ideální formou zprostředkování osobních příběhů je samozřejmě přímé setkání s pamětníkem přeživším, což samozřejmě vzhledem k tomuto tématu je s ubíhajícím časem čím dál obtížnější. Nicméně myslím si, že v zahraničí už ten trend existuje a u nás by snad mohlo také nastoupit, to znamená využívání druhých a třetích generací, to znamená dětí a vnoučat těch obětí holokaustu, které také dokážou přiblížit ten příběh, ty události z nějaké osobní perspektivy, protože je ovlivnili zprostředkovaně také jejich životy. Já bych tady chtěl zmínit několik vlastně projektů, které pracují tady s těmito osobními příběhy. Zmínil bych tady projekt Vymzdělí Romové a Romové dnes, organizace Živá paměť, kdy tady vidíme tady kolegyně Violu Jakšovou, při právě setkání ve škole s pamětníci Emilí Machálkovou, která vlastně před žáky z základních, středních a vysokých škol vyprávěla příběh své rodiny a hovořila o předválečném kontextu i o vlastně svém poválečném životě. A vlastně tento projekt trvá více než vlastně 15 let, nicméně v současnosti, kdy paní Machálková už nežije, tak vlastně to setkání s tím osobním nebo s tím přímým účastníkem je nahrazeno nějakým videozáznamem. Nicméně i vlastně ty videozáznamy nebo audiozáznamy mají určitě své místo v připomínání a vzdělávání o tomto tématu. A tady samozřejmě musím zmínit unikátní sbírku výpovědí romských přeživších Muzea romské kultury v Brně nebo OSI Shoah Foundation, nástroj prostřednictvím Centra vizuální historie v Malách. Tady jenom na otázku vlastně z těch videovýpovědí je sestaven například dokumentární film To jsou těžké vzpomínky z roku 2002, když už trošku starší, a pak také novější DVD O tom nemáte žádný návrat z roku 2015, lokují tedy z produkce Muzea romské kultury, které využívají ty video nahrávky výpovědí a které lze určitě také využít v tom vzdělávacím procesu. Tady jenom na ukázku, že vlastně lze využít i tištěné, publikované
vzpomínky pamětníků romského holokaustu. Tady jenom například nemůžeme zapomenout od Ctibora Nečase, jak vyzhromáždil vzpomínky, nebo paměti romských žen, nebo memoáry romských žen dvou obětí zmíněné Emilie Machalkové a paní Karoliny Kozákové, nebo Požidov cikány od Mileny Hipšmanové, který se věnuje právě tomu období na tom sousedním Slovensku, anebo velice zajímavá publikace Nebolí vzpomínky Romů na válku a život po válce, kdy tato publikace byla doplněna o metodickou příručku pro učitele, jak vyučovat o genocidě Romů za druhé světové války. Takže jenom určité příklady vlastně tady těchto možností, které lze využít. Na osobních příbězích jsou také založeny webové stránky Krajinou příběhu, které jsou autorským projektem organizace Roman Janivera, které pracují s interaktivními mapami, s příběhy konkrétních míst a pak na těch místech konkrétních lidí. Pak také bych určitě zmínil ze zahraničí nebo v určitém mezinárodním rozměru vzniklý vzdělávací web Osud evropských Romů a Sintů za holokaustu, který vytvořil mezinárodní tým expertů z různých organizací a různého pozadí profesního pod patronátem mimo jiné tedy organizace International Holocaust Remembrance Alliance. A ten web se velice podrobně věnuje různým aspektům holokaustu Romů na území vlastně evropských států a jsou tam i místní kontexty, místní reálie a vlastně v současné době existuje v 11 jazycích, včetně českého a ve dvou romských dialektech a pracuje také na využívání právě těch osobních příběhů na ukázku vlastně část o partizánu Josefu Serinkovi a obsahuje nejrůznější, vidíte na pravé straně, otázky, které může využít pedagog, případně vlastně zadat tu práci vlastně studentům a žákům, jsou nějaké otázky, úkoly, práce s fotografií konkrétní nebo s nějakou časovou osou a podobně. Osoby jednotlivých obětí holokaustu však mohou být rekonstruovány a následně zprostředkovány také na základě dobových materiálů, psaných či vizuálních, například dopisy, zápisy v místních kronikách obecních, osobní svědectví, osobní fotografie a podobně. A já bych vás právě chtěl nyní v krátkosti seznámit s naším projektem, který se právě dokumentací jednotlivých romských obětí zabývá. Kdy Institut Terezínské iniciativy se vlastně pracuje na databázi židovských obětí, která je od roku 2008 zveřejněna na webu holocaust.cz a nyní třetím rokem vytváříme obdobný soubor dat romských obětí, jejichž osoby se nějak dotkly současného území, tedy České republiky. A naším cílem je zhromáždit a systematizovat údaje o těch jednotlivých obětech a poskytnout a využít ty údaje a materiály k výzkumu, vzdělávání a připomínání. Hlavním zdrojem dat jsou především veřejné archivy a další paměťové instituce, ale také rodinné archivy přeživších a pozůstalých. Současně je cílem tedy zvýšit povědomí o holokaustu Romů, prohloubit jeho rozvinout ten výzkum a jeho vzdělání o něm na našem území a naším cílem je do budoucna také vytvářet vzdělávací materiály založené právě na práci s příběhy jednotlivých obětí. Nyní tedy v závěru bych vás chtěl seznámit se jednou konkrétní s příběhem jedné konkrétní rodiny, který vyplynul z našeho výzkumu, nejen tedy archivního, ale i na lokální úrovni z osobních svědectví a podobně, a který vlastně trošku možná nabourává ten klasický stereotypní pohled na oběti tedy romského holokaustu, protože ukazuje vlastně příběh bezproblémové integrované rodiny, která vlastně měla kořeny v obci Hrušky u Břeclavi na jižní Moravě, a kde vlastně v roce 1900 žilo zhruba 1500 převážně českých obyvatel. Kočovní Romové se tady objevovali někdy v druhé polovině 19. století a dle sčítání cikánů z roku 1910 se tady uvádí dva muži a jedna žena, kteří se živili nádenictvím a kovářstvím. Šlo o rodinu Kýrových,
která tehdy se stávala vdovou Julie, jejího syna Martina a jejího bratra Marka. A tady tyto údaje také dokládají nejen archivní materiály, ale unikátní rukopisné zápisky pro nedochovanou hrušeckou kroniku, které tady vidíte, které sepsal tamní občan Jan Mráz. A na třech stranách popsal právě osudy hrušeckých týrů od počátku 20. století až do tedy té poválečné doby. A tady jenom ukázka, cituji. Byla naše obec v širokém okolí jedinou obcí, v které cikáni bydleli a požívali občanského práva, neboť nebyli kočovní. Bydleli zde z nepamětných dob a poctivě se živili. Třeba, že obyvatelům naší obce byly často od občanů z jiných obcí činěny narážky výsměchu pro tu cikánskou rodinu. Byli jsme na ní zvyklí a pro pracovitost u místních rolníků, kde vykonávali ty nejtěžší práce, jsme je měli i rádi. Konec citace. Později pak dostává domovské právo v této obci Josef Dicha, který se narodil v nedaleké Tvarožné Lhotě a který tady založil rodinu se sestrou Rozenou Danielovou, která pocházela z nedaleké slovenské obce Čáry. Zase krátká citace. Cikáni bydleli na dolním konci vesnice u dnešní zastávky v řečené hliněné budě na způsob zemlianky postavené. Martin Kýr, oženivši se, postavil si na témže místě nový zděný domek, celý z tvrdého materiálu, nesoucí číslo popisné, za který by se nemusel stydět žádný domkař nebo chalupník. Tady vpravo, v popředí, můžete vidět právě tu zemlianku. Jednoduchou, na nejmenší místě si pak postavil Martin Kýr domek, který vidíte označený napravo tou žlutou rukou. Hlavní obživou rodiny bylo kovářství, což se dokládají ty vzpomínky pamětníků i z dochovaných archivních materiálů. Co je zajímavé, tak Martin Kýr i Josef Dicha museli v době první světové války narukovat, zatímco Dicha se z bojů vrátil, tak Martin Kýr byl raněn a zemřel v roku 1916 v Halické Jaroslavi v dnešním Polsku a tam je také pohřben. Tady vidíme dokumenty z archivu Vojenského historického archivu. A jeho jméno je také vytesáno spolu s dalšími hrušeckými oběťmi na pomníku padlých z roku 1925 před místní školou. Vdova po Martinu Kýrovi se z toho domu odstěhovala do Strážnice, tam se znovu provdala a Josef Dicha si postavil novou chaloupku na novém místě, na pozemku za jinými sklepy na Zahájce a tam se také postupně ta rodina rozrostla o 8 dětí, 3 syny a 5 dcer a spolu s nimi tam také vyrůstal nevlastní Damián Malík. Tady vidíme rodinu Dichovu právě před tím druhým domkem, kdy napravo vidíme jakousi takzvanou šopku, jak se tam říká, kde měl Josef Dicha kovářskou dílnu. Jak svorně vypovídají pamětníci z řad vrstevníků a spolužáků Dichových dětí, tak rodina byla naprosto vzorná, čistotná, pracovitá, zapojená do místního, společenského a kulturního života. A tak, když přichází rok 1939 a četnická stanice je požádána, aby vytvořila seznam cikánů, kteří mají přijít do kárných pracovních táborů, tak píše, tato rodina a její členové se nepotulují a jsou příležitostnou prací zaměstnávání u místních rolníků, takže by nepřicházeli v úvahu do zařazení do kárných pracovních táborů. Jiných potulních cikánů ve zdejším úvodě není, ani se zde nezdržují. Nicméně monitorovací zprávy o této rodině byly posílány jednak četnickou stanicí o dětech, které chodili do školy, pak zase tou obecní školou. Estera Dichová nakonec získala i místo školnice v tamní škole, takže celkem na místní poměr jakési prestižní, důvěryhodné zaměstnání. Nicméně přišel rok 1943 a celá rodina byla transportována do cikánského tábora Auschwitz-Birkenau, kde žádný z těch členů nepřežil. Tady jenom zase na ukázku z některých dochovaných materiálů, školní fotografie, která ukazuje jednu z těch dcer Anu Dichovou, tady potom Rozálii Dichovou a ukázka vlastně další dokumentace z archivu z třídního výkazu Rozálie Dichové, kdy vlastně je tam údaj, poznámka v tom jejím třídním výkaze, že dne 5. května 1943 se odstěhovala do neznáma. Tady jenom seznám těch obětí hrušeckých. Já bych jenom zmínil ještě ukázku ze školní kroniky, kde se dočteme, že dosavadní čistička školy cikánka Estera Dichová byla s 8 dětmi a mužem odločena do Polska, kde v Osvětimi celá rodina zahynula. Konec citace. Na závěr jediný, kdo se vyhnul koncentračnímu táboru, byl zmíněný nevlastní syn té Estery Damián Malík, který tím, že pocházel, byl narozený v těch slovenských Čárách.
tak byl slovenské národnosti a nedostal se tak do transportu protektorátních cikánů a dožil konce světové války jako pacholek u jednoho z velkých rolníků právě v obci Hrušky a po roce 1945 pak Hrušky opustil, přestěhoval se na Slovensko a tam bohužel jeho stopy mizí. Takže to je jenom určitý konkrétní příběh, který se dá vysledovat a při důkladném studiu archivních materiálů i lokálním výzkumu celá řada a dokládají vlastně různorodost těch obětí holokaustu. Takže tímto bych ukončil svou prezentaci. Děkuji. Moc děkuju. Že zdánlivě okrajové téma je velmi silný tématem českých dějin, takže moc děkujeme. A já poprosím poslední účastníci tohoto panelu, paní kolegyni Miru Jakušovou, která přichází vlastně z neziskové organizace Živá paměť. Sama vlastně tam koordinuje projekt kontaktního centra pro oběti nacismu a mezigeneračního dialogu pro pražskou obec. Doufám, že technické problémy nám nezabrání to, aby příspěvek zazněl. A myslím, že jsme si tady vytáhli už pár strašidel, tak ještě to poslední, které nám chybí do počtu, to je nacismus. Tak, Violo, máš slovo. Děkuji moc. Děkuji za pozvání do tohoto panelu. A já jsem ráda, že, a děkuji také Michalovi za ten úvod, že jste slyšeli, že naše organizace, která vznikla, budu o tom hovořit, z Kanceláře pro oběti nacismu Česko-německého fondu budoucnosti, se velice zaměřuje na připomínání odkazů obětí nacismu. A ten fenomén, přes který my k tomu přistupujeme, je fenomén takzvané nucené práce nebo nuceného nasazení. V 90. letech vlastně proces odškodnění obětí nacismu ve střední a východní Evropě, který vlastně byl iniciován hromadnými žalobami amerických soudů a posléze vlastně to vyvrcholilo zřízením německé spolkové nadace Připomínka, odpovědnost a budoucnost, která teda dostala poslání vlastně vyplatit nebo já tady píšu ten termín takzvané odškodnění, kterému se Němci snaží vyhýbat již a nazývají to takovým gestem, protože sami to odškodnění nechtějí, aby bylo vnímáno jako vlastně to vyrovnání se s minulostí a tečku za tou minulostí. Takže teď oni spíš užívají humanitární gesto vůči přeživším střední a východní Evropy. Takže celý tento proces, vznik nadace, vznik Kanceláře pro oběti nacismu, která byla v České republice pověřena vyplácení těchto žadatelů, odstartoval ten zájem, bych řekla bych celospolečensky, nebo zviditelnila vůbec tento fenomén v české společnosti. A musím říct, že tento fenomén není malý, protože ta tendence těch lidí, byl to vlastně celospolečenský fenomén, v tehdejší době postihl skoro celou generaci příslušníků, skoro každé rodiny. Když hovoříme o ruském holokaustu, Michal Šustr také zmínil, že možná ten nezájem je podmíněn také tím, že je to relativně malá uzavřená skupinka obyvatelstva. Když to nucené nasazení byly z každé rodiny té doby, takže ten zájem v 90. letech a na počátku roku 2000 je opravdu velký. A samozřejmě tematizuje, my jsme o tom včera slyšeli v příspěvcích, i tu takzvanou zapomenutou paměť, protože ty tendence těch lidí se vytvářet skupiny, tak myslím, bývalí nuceně nasazení, kteří si tvořili spolky, tak vlastně v 60. letech se došlo k prvnímu takovému velkému setkání v Olomouci bývalých nuceně nasazených, který samozřejmě s tou dobou normalizace byl zakázán, protože ty paralely a rozpuštěn a ty iniciativy nebyly rádi viděny, protože ty paralely s tím komunistickým režimem a s tím zacházením
s člověkem jako nástrojem jsou mnohdy evidentní. Takže existuje z doby komunismu jedna práce, která se jmenuje totální nasazení, což je vlastně název, který je většinou ve společnosti, jakoby té mainstreamové společnosti, pod tělovou cenou prací vnímá totální nasazení, ten total einsatz, teda tento termín se týká vlastně pouze ročníku 24, který odjíždí včetně žen na práci do říše. Tady mám takové heslo zapomenutá paměť, takže nejenom o tom, že se nemohli vlastně scházet nebo vytvářet spolky, tak zcela zapomenutou pamětí je nucená práce příslušníků jiných národností na území bývalého pohraničí, kdy dodnes, když hovoříme o tomto tématu, tak je vnímáno jako téma české. Čeští obyvatelé pracují v říši, jsou deportováni na práci na říši a velice málo je znát ten fenomén, že i v pohraničí, vlastně v Litoměřicích, otrocká práce vězňů, 4000 vlastně mrtvých na našem území, práce válčných zajaců v Mostě, v těch velkých fabrikách, nejenom teda ze Sovětského svazu bývalého, ale i z Angličanů. To jsou všechno věci, které jsou úplně zapomenuté a vysvětluje se to také tím, že si tu paměť odnesli teda ty bývalí obyvatelé těch zemí, protože tam byly samozřejmě německé obyvatelstvo převážně, ale také tady samozřejmě ten český narrativ toto předjíždí. Tak, nucená práce jako fenomén a jako příklad, který tematizujeme a chceme upozornit, je samozřejmě velké téma, jsou lidská práva. Téma je dehumanizace. Člověk byl vnímán jako věc, kterou použijí jako prostředek práce a vlastně i vlastně práce byla prostředek k jeho zničení, což byl ten vlastně krajní fenomén otrocké práce, práce vězňů koncentračních táborů, které i v pohraničí vlastně byly řada poboček koncentračních táborů v Rosenberg, kteří pracovali v těch továrnách. A vlastně navozuje to ty témata, kdy jsou lidé, teď budu hovořit o deportovaných, klasicky nuceně nasazených na práce, jsou vlastně přikázáni, kde mají být, když byli vlastně deportováni na ty práce, zpočátku měli třeba možnost se ubytovat v soukromí ti lidé, což jim se dovolilo větší takovou jakoby životní úroveň, nebo poté nastal zde i zákaz ubytování v soukromí, pokud to bylo v Německu, takže nastává ten fenomén toho hromadného ubytování. My, když, já o tom budu hovořit později, my se zaměřujeme na ty životní příběhy, setkávání s pamětníky v naší činnosti a velice často si nyní uvědomuji, že se setkávám, že lidé používají opravdu termíny z nacistické doby. Dodnes to můžete vnímat. A třeba když my vysvětlujeme každodennost a říkáme ano, tak čeští nuceně nasazení mohli po práci chodit do restaurací například, ale proti tomu nuceně nasazení z východu, takzvaní Ostarbeiteri byli teda vlastně po práci odvedení do táboru, tak se někdy až říkám před těmi mladými, že posilují ty stereotypy těch jakoby nacistické ideologie, těch nadřazeností a různých zacházení s lidmi. Takže je to velice citlivé, jak vůbec toto odprezentovávat, aby to bylo pochopeno mnohými tak, jak chceme, aby to bylo pochopeno. Takže téma jako zneužití státního aparátu, aby vůbec v tomto rozsahu bylo nucené nasazení možné. Týkalo se to 20 milionů lidí tehdejší Evropy. Když si představíte, jak je vůbec možné deportovat takové velké množství obyvatelstva, vlastně ty mechanismy, které začínaly pozvolna vznikem pracovních úřadů, zavedených osobních průkazů, povinnosti mít pracovní knížku, vlastně zavedení pracovní knížky, kde musíte mít
uvedeno, že pracujete a tak dále. A zase zde je i ta paralela opět s tím dalším totalitním režimem, který díky tomu, že kontroloval tu práci a zaměstnanost, takže vlastně měl tu moc nad tímto osobní svobodou člověka. Další téma, které je velké i pro dnešní dobu, je zneužití médií pro tento účel. A vlastně nových technologií, když si vezmete tu tehdejší propagandu, práce pro říši, posiluješ, budujete novou Evropu a pak tu realitu toho nuceného nasazení v říši, bombardování, právě to hromadné ubytování, omezení osobní svobody. Takže jsou to velká témata. Dále technologie, jak je vůbec možné, že k těm obrovským přesunům obyvatelstva může dojít, takže bez hřištích dráh a bez dráh by nebylo holokaustu, ty lidé by se nemohli otézt. Takže jsou to opravdu témata, která jsou velice živá dosud. A dají se zde najít skvělé paralely pro didaktickou práci. Tak, já jsem si neodpustila takový exkurs o odškodnění a vlastně procesu odškodnění, takže, jak jsem už o tom hovořila, svaz nuceně nasazený se okamžitě etabloval v roce 1990, byla to občanská iniciativa, takže vlastně ty lidé se scházeli vlastně v nějakých restauracích, jejich činovníci měli ty kanceláře doma, oni platili pouze členské příspěvky, byla to teda organizace, která vznikla ze spodu, měla až 40 tisíc členů v 90. letech. Jak jsem o tom hovořila, po těch hromadných žalobách USA a dohodou s Německem, s Gerhardem Schröderem, vzniká teda německý zákon o zřízení spolkové nadace připomínky o odpovědnost a budoucnost. Opět vyjednavači za Českou republiku, velice úspěšný vyjednavač Jiří Židle, vlastně vyjednal, jak se on rád vyjadřuje, odškodnění, které by, nebo tu platbu, které by pro naše oběti nacismu nebyla urážlivá. Proto také, to se vracím k tomu, co jsem říkala předtím, se Němci tomu výrazu odškodnění trošku z těchto důvodů také brání, chtějí ho, nepoužívají ho, protože to vyjádření toho odškodnění za to, co se stalo, opravdu nelze penězi vyjádřit a nechtějí být s tím v tomto smyslu spojování. Tak vzniká kancelář pro oběti nacismu. Z této kanceláře vlastně sešlo mnoho historiků, pro které je toto téma vlastně životním tématem. Petr Koura například, vlastně kolegyně Šárka Jarská, která bude hovořit o online platformě se vzpomínkami na nucenou a otrockou práci. Tak jenom pro vaši představu, do zhruba 120 tisíc žadatelů zareagovalo, nebo lidí, kteří se cítili, že jsou jsou oběti nacismu, já to nerada používám, takže používám termín přeživší, takže si zažádalo účast Německého fondu budoucnosti o platbu, bohužel mnohdy nesplňovali, protože ten zákon také definoval ty kategorie, které mohly být vyplaceny, takže zhruba 87 tisíc přeživších dostalo platbu, týkalo se to tedy bývalých vězňů, koncentračních táborů, zajateckých táborů, deportovaných na nucené práce. Nejenom do říše a okupovaných zemí, ale i do pohraničí a v rámci tzv. Otevírací doložky vlastně bylo otevřeno i téma tzv. Dislokace obyvatelstva. To znamená, pokud někdo byl v rámci protektorátu přikázán na nucené práce, byl také zohledně a velkou zásluhou, myslím si, kanceláře pro oběti nacismu bylo, že byly odškodněni i oběti rasového pronásledování, zvláště Romové, kteří žijí na našem území a přišli sem po roce 45 ze Slovenska, kdy jim bylo přiznáno nárok za to, že prožili
vlastně příkoří z důvodu rasového pronásledování a díky této doložce mohli dostat aspoň toto symbolické gesto, které vyjadřilo vlastně tu úctu či jejich utrpení. Tak, co vzešlo z této kanceláře a co je důležité pro vlastně další práci se vzpomínkami, je databáze, kde vlastně jsou zaznamenány místa nuceného nasazení, kteří si ty lidé vedli, dokumenty, které přiložili, což jsou většinou tedy dokumenty osobní povahy, pracovní knížky, fotografie, různé dokumenty té doby, ty přihlášovací lístky, nebo lidé se schovávali neuvěřitelné věci, i trojrozměrné, třeba lžíce, různé ty průkazky, ten svět byl svět byrokracie, to jsou prostě dovolenky, že můžete jít na dovolenou a tak dále, potravinové lístky, takže to všechno ty lidé, kteří neměli dokumenty, posílali jako důkaz, že v té říši byli. Dále velice významný zdroj je zdroj osobních výpovědí, protože například ti lidé, kteří si žádali za tu nucenou práci provedenou v protektorátu, ty, kteří nebyli deportováni, ale byli vlastně nuceně nasazeni v rámci protektorátu, dokazovali to svoje, tu práci a ty podmínky osobními výpovědi. Takže třeba, když děláte výzkum v nějaké továrně v rámci protektorátu a je to významný zdroj pro to dozvědět se o těch podmínkách. Teď je to velice moderní taky zkoumat, i třeba firmy zkoumají a tvoří si i muzea, školovka a podobně, takže je to opravdu tak, na živou paměť se v tomto smyslu obracejí velice často badatelé z Německa, děláme rešerše, oni nám zadají třeba firmu, místa a i když je to opravdu malý segment ze 600 tisíc deportovaných na nucené práce a vlastně tehdejšího obyvatelstva, tak mnohdy velice uspějeme, aspoň že třeba lidé uvádějí neuvěřitelné věci, adresy pracovních táborů, adresy lágrů, na kterých byly ubytováni. Vlastně je to opravdu významný zdroj. Tak živá paměť vznikla, byla založena 6 pracovníky tady té kanceláře, vlastně i já jsem v tomto tématu od této doby, kolegyně Šárka Jarská a další kolegové, vlastně jsme se nachytali na toto téma díky této kanceláři a na co jsme se začali zaměřovat v té první fázi bylo setkávání s přeživšími, umožnit mládeži, ale i veřejnosti setkání s životními příběhy přeživších nacismu. Proto ten projekt Zmizelí Romové a Romové dnes, kdy jsme cítili, že ta potřeba, vlastně ta zranitelnost vlastně i té druhé a třetí generace Romů a ten nezájem té české společnosti je tak vlastně prostupující celou společností od vysokoškoláků až po ty pro lidi, kteří se tímto tématem jinak nezajímají, tak proto to byl první vlastně projekt setkávání s přeživšími, ale velmi často teda jsme chodili po školách s nuceně nasazenými, deportovanými na práce a jeden takový pilotní projekt bylo projekt vzdělávání pracovníků státní správy, takže nejenom po školách s pamětníky, ale i s veřejností a s policií České republiky, kdy vlastně to byl takový projekt s Petrem Lhotkou a s Helenou Danielovou, kteří se vlastně byl to takový seminář, v rámci kterého měli možnost setkat se s pamětníky romského holokaustu. Já jsem chtěla pohovořit na téma vlastně přípravy těchto setkání. My po těch 10 letech zkušeností stále více a více vidíme, že ty lidé, pravdě místní pamětníky, potřebují psychosociální podporu, pokud to dělají častěji nebo poprvé, takže je tam velice důležité je
připravit, pohovořit si s nimi a vlastně poskytnout jim tu podporu i poté, co ta akce skončí. Takový velký segment živé paměti není jenom vzdělávání, vzdělávací segment, ale my vlastně děláme, se zaměřujeme i na péči o přeživší, to je takový druhý segment živé paměti, sociální. A myslím si, že je to velice důležité, pokud využíváte pamětníky, nebo pokud si berete nějakou společnost, která s tím pamětníkem přijede, myslet také na to, že, že je to člověk, který je mnohdy traumatizovaný a poskytnout mu podporu. Já úplně navazuji také na to, co zde bylo řečeno přede mnou. Myslím si, že setkávání s pamětníky jsou velice důležité životní příběhy v dnešní doba. A emoce ve výuce, teda přenesení té emoce do toho vzdělávání je důležité. A začínáme se zabývat také s kolegy v Německu s využitím příslušníků právě první, druhé a třetí generace. A vlastně i ten projekt Mizelí Romové díky účasti Heleny Danielové a tematizování vlastně současnosti, současného vzájemného soužití s romskou menšinou i byl takový pivot toho, co bychom chtěli dále dělat. Tak samozřejmě hovořím o pamětnících, hovořím o tom, jak je to důležité a že jsme se díky tomu, že jsme s nimi byli v takovém přímém kontaktu, zaměřili jsme se na to osobní setkání, ale to už brzo nebude možné. Takže jsme se již v roce 2005 zúčastnili mezinárodního projektu natáčení příběhů nuceně nasazených. Z této doby vznikl, je to také projekt podpořený tou německou spolkou nadací připomínka odpovědnost budoucnost. Zúčastnilo se ho mezinárodně desítky států, je tam 600 příběhů nuceně nasazených z celého světa. Jsou online a teď se to tam tak hezky točí a já myslím, že se to dotočí a uvidíte. Tato stránka, na ní se musíte registrovat, oni si prověří, že jste člověk, že jste badatel, že existujete, že nejste žádný troll a pak si vlastně můžete ty příběhy v délce 4 až 5 hodin, kratší i delší, to je průměrná délka, poslechnout. Dá se tam vyhledávat podle státu, podle už je tam, ano, tady vidíte nucená práce. Tato stránka je v jazykových mutacích. Čeština je přeložená i do češtiny, ale pokud si ty některé příběhy chcete poslechnout, tak musíte. Některá jsou otitulkovaná, ale mnoho z nich je také v té původní řeči, takže to může být chorvatsky, rusky, polsky a tak dál, ale vidíte, že tato stránka je v jazykové mutaci i české, jsou tam informace k orální historii, k natáčení a tak dále. Takovým výstupem tohoto... Vyhonko, poslední věta. Tak, výstupem, a pokud se o toto téma zajímáte, jsou příběhy pamětníků ve výuce, kdy jednotlivé osudy jednotlivých obětí nacismu, je zde videoukázka, jsou zde veliké množství materiálů v různých dobách, typu archiv, je to věta rozvětá, archivní další videoukázky a je zde i takový, pokud byste měli zájem si pustit nucený film dobového týdeníku, který prezentoval právě to je například té propagandy, ale je tady i film v délce 30 minut na téma nucená práce českého obyvatelstva, který je zajímavý a který by mohl být takovým prvním hledem, pokud se tímto tématem ve výuce budete zabývat. Děkuji. Tam jsem položila spoustu materiálu a moc vám děkuji za pozornost. Já děkuji všem účastníkům panelu. My
myslím, že ta témata, která se tady otevřela, tak jsou velmi výživná, jak zejména ty poslední dva příspěvky ukázaly. Myslím, že můžeme oběma odpustit kousek přesažení času, protože často jsou to oslyšená témata, tak jste měli příležitost si to poslechnout až do konce, pokud se mi to snad podařilo. A teď bych vás poprosila, pokud máte otázky, dotazy na naše panelisty, abyste je neváhali položit na debatu, nám ještě chvilka zbývá. Vojta, nevím, jak je to dneska s mikrofonem, určitě se nedokončí, no, uvidím se. Děkuji, dobrý den. Já jsem si chtěl zeptat asi především jako agronomy, ale případně i Jardina Jibrta a na to propojení a návratu komunismu a s těmi daty, která té měly nějak zachycovat postoj české společnosti. Já musím přiznat, že jsem to propojení s tím 17. listopadem asi úplně dobře nepochopil. Kde hledáš společenství, doklady o společenských postojích, které by měly obsahovat nějak strach před návratem komunismu? Já jsem akorát říkal, že jeden průzkum říkal, že v CVM poslední, že sametová revoluce je vnímaná velkou částí společnosti pozitivně. A druhá věc je, že je to bez sporu věc, která dokáže mobilizovat, to dokládám na tom, jakým způsobem se zaplnil Václavák, když o ty demonstrace šlo. Klasně. No. A ti lidé jsou ti, kteří se bojí návratu komunismu? Ty lidi mobilizují do velké míry podle těch hesel objevovali, podle toho, jak vypadaly ty petice, ano, i strach na komunismu. Jako ten milion pro demokracii třeba, ta iniciativa, ta jedno z hlavních témat tam je, ano, hrozí návrat komunismu. Nebo hrozí návrat komunismu v motivaci. Je to asi nějaký jeden z těch hlavních bodů, který tam uvádí. Myslím si, že je to dobrý dotaz, který směřuje k tomu, jak můžeme rozlišit, že to, že někdo říká něco na veřejnosti, znamená, že ten, kdo se do té jeho iniciativy zapojí, sdílí úplně stejná hodnotová nebo politická východiska. Já jsem několikrát narážel na určitou, jak to nazvat, rozpor mezi tou diskurzivní praxí a sociální praxí ve škole. Velmi dobře je to vidět třeba na tom, když učitelé komentují právě aktivity společnosti Člověk v tísni. Někteří z nich, Jana Randháka, kritizuje proti ztrátě paměti, podporují a jiní vyjmenují, jaké všechny různé pamětníky si během toho projektu pozvali do školy a dokazují na tom, že rozhodně nemůže jít o žádnou propagandu, protože oni pak s těmi pamětníky vlastně pracují, řekl bych, v souladu s dnešními principy té multiperspektivní výuky, takže to je pro nás velká past jako pro výzkumníky správně interpretovat aktivní zapojení těch učitelů nebo aktérů na náměstích. Tak, další dotaz? Dva, tři. Děkuji, dovolte na to. Já bych se to také obavá Jaroslava, vlastně na takovou zdvojenou otázku. Jestli jste vnímali vlastně i jako používali v těch úvahách o těch vašich tématech nějakou transnacionální perspektivu, respektive nabízí si se lidé asi se normálně s holokaustem a s nějakými způsoby vzpomínání na holokaust a s nějakými vzpomínkovými figurami, které jsou spojeny také s, víme, s nějakou možností návratu nacismu a ten obraz nacistickým zločinům tam představuje vlastně nějaké pole, ze kterého se prostě tyhle obrazy čerpají nějakou mobilizační sílu. Tam se na to, v čem se vlastně ty návraty komunismu proti tomu tématu liší. Pokud se liší. Proti? Možná začnu tou transnacionální perspektivou, jenom já jsem zmiňoval to Polsko a Maďarsko, a tady se myslím
dá u toho komunismu, u toho návrhu komunismu něco porovnávat přesně v těch změnách, které se udělaly během těch nultých let. A tady vývoj je trošku podobný právě snaha nějak způsobem dokončit tu revoluci nedokončenou v případě Polska a Maďarska z roku 89 a se mnou vlastně způsobem repolitizovat tu paměť v případě Čech. Když to nějaká tradiciální perspektiva je, teďka vrátím asi slovo k tomu nacismu. Mě napadá srovnání s nacismem. Mě překvapilo, jak jsou učitelé v tom dotazníku otevření rodinné paměti. Myslím si, že se tady určitým způsobem dá inspirovat v německých výzkumech tradování toho historického vědomí ve vztahu k nacismu. Napadá mě Hrad Velcer a jeho knížka Můj děda nebyl nácek. Viděl bych a ve chvíli, ale když se snažíme tuhletu perspektivu aplikovat do českého prostředí, tak si myslím, je tam jeden zásadní rozdíl a v tom, který bych tady vypíchl, a to je konsenzus o tom, jak vypadá ten historický lexikon školního dějepisu, to znamená, co by se mělo o nacismu učit v Německu a co by se mělo o komunismu, když používám tyhle pojmy, učit v České republice. Myslím si, že ten konsenzus tady vlastně nebyl mezi učiteli a pořád není za tím, co v Německu je. Chce někdo ještě? Ano. Mohla bych na to reagovat. S tou situací v Německu je, s tím zcela souhlasím, ale je třeba otázka, po jaké době toto bylo v Německu možné. Protože tam je taky těch 20-30 let, kdy oni o tom nehovoří, mají nějakou oficiální výklad dějin, a ta vlastně ta veřejnost zůstává na tomu vyjadřu, zůstává něma. Jo? A myslím, že to tematizují dosud, že je to ta perfektní vzpomínková kultura německá, ale stále tam chybí to propojení s tou většinovou společností, s tím vzpomínáním na to, jak se k tomu postavila ta většinová společnost. Takže já s tím souhlasím, ale myslím si, že je to také opravdu záležitost času. A velice mě v této souvislosti zaujala ta včerejší přednáška pana McCullough, že oni vlastně po 10-15 letech vzpomínají na ty až krvavé accidenty. A velice mě zaujalo ten jeho přístup té syntéze, že vlastně vzpomínají různí aktéři, nikdo to nehodnotí. A snaží se s ním pracovat. A to je, myslím, co by i naší společnosti prospělo. I další debaty byl přihlášený Matěj, už má mikrofon. Matěj Sporný, děkuji. Ano, jestli můžu si dovolit takové tři postřehy, které mi napadly při poslouchání nejenom té dnešní debaty vlastně, ale zkusím to pak ještě skočit do nějaké otázky. Vlastně na jedné straně připadá samozřejmě skvělé a je to taky moje téma dlouho, že se více pozornosti věnuje obětem 20. století v českých zemích, které nejsou jenom ty etnicky české, ale jsou i z jiných etnických skupin, Němci, Židé, Romové. Tohle je strašně důležité. Zároveň přesto, jakoby celkově, když sleduji, co se tedy převážně dostává do škol a do veřejného prostoru, jaký je ten současný mainstream, třeba i neziskových organizací, které se zabývají nějakým vyrovnáváním se s minulostí nebo vztahem k moderní dějině a tak dále, tak vlastně to velmi koresponduje s tím, co uváděl Jaroslav, s tím, jak strašně málo pozornosti je věnováno čemukoliv, co přesahuje tu českou kotlinu. To už se týká částečně toho Slovenska, už to je pro nás vlastně něco, co se úplně nepatří a vlastně úplný nepoměr je to potom, když si to porovnáme s nějakými velkými fenomény moderních světových dějin. To, co jakoby nás zajímá, to, co většina z nás pracuje a co se vlastně šíří veřejným prostorem, tak ve škole to jsou především
komunistický tohleto vnímání dějin, takovéto žákovské upěli, jsme upěli, nebo případně cimrmanovské naše slavné prohry, prostě to, co teda se tady stalo jako špatně a jednotlivé dějiny, vlastně včetně jakoby malých poměrně věcí, které diskomfortu, normalizační a tak dále, prostě normalizační diskomfort je pro nás důležitější téma než genocida indiánů, genocida v belgickém Kongu nebo stalinské procesy. Jo, to vlastně, a teď jakoby ta otázka je, jestli to taky tak vnímáte, že to je problém, proč to tak je a jestli tenhle problém souvisí vlastně se současnou charakteristikou české společnosti, která se vlastně velmi málo zajímá o to, co se ve světě děje a tudíž je i velmi málo připravená na to předstít nějakou spolu do odpovědnost a třeba lidi, kteří trpí v jiných končinách světa, kteří přicházejí do Evropy. Díky. Tři otázky o Evropě. Ještě máme tamaru přihlášenou a všichni chtějí kafe, tak máte těžký úkol. Pusťte se do toho. Zapomněla jsem ho vypnout, ale chtěla jsem spíš jakoby dokumentovat to téma. To je celospolečenský vlastně, to je celospolečenská otázka. To si jenom zapnete zprávy v České republice a zprávy na západ od naší hranice a vidíte, v jakém nepoměru je tam zpravodajství o tom, co se děje ve světě. Takže to je jakoby komplikovanější otázka na celou společnost. To možná dvě věci. Jednak tohle to úplně neplatí pro ten nativismus. Je to vlastně nebezpečí číslo zvenku a není to zevnitř. A naopak je otázka se třeba neptat o tom, u toho holokaustu Romů, jaké to mělo příčin i zevnitř české společnosti, jak byl silný antisemitismus v Čechách před válkou, že to není jenom něco importovaného do Čech zvenčí. A to je jedna věc. A druhá věc je u toho opakování dějin. Dějiny se neopakují, ale některé procesy mohou mít podobnou dynamiku. A v této souvislosti určitě je možné dělat právě nějaká paralely mezi tím, co se dělo zahraničí, dělo u nás. Takže je to vlastně relativně podle mě možný a nosný koncept, který se ale moc nevyužívá. Myslím si, že to byla skvělá otázka, ale jako pro antropologa, psychologa, já vnímám, že etnocentrismus českého dějepisu je jako problém, když proto nemám žádný doklady. Jo. Je to prostě můj subjektivní pocit toho, jak se v tom prostředí pohybuju. Na druhou stranu, někteří z učitelů, kterých jsem se ptali, tak dokázali přicházet s alternativními koncepty. Jak jako vyprávět druhou polovinu 20. století, aniž by to byla jako rozpor mezi totalitou a demokracií. Takže třeba nabízejí téma jako globalizace a populismus. Jo, že ta dělící čára, která se zvlášť teď projevuje v posledních letech a která jde vlastně zpětně aplikovat i na vztah k tomu státnímu socialismu u nás, vlastně vedle někde jinde, anebo střed civilizací, a západní svět jako takový a jeho proměna, takže ty alternativní koncepty tady jsou, akorát s nimi neumíme dostatečně pracovat. A tak, Tamaro, máš 30 sekund na dotaz, aby další panel začal čas a s všichni s tím kámo. Máte mikrofon, můžeme? Já to asi zvládnu bez mikrofonu. Hodně to navazuje na to, co říkal Matěj, a je to asi určitě teda zajímavé na vás, pane kolego Najbrte, který máte tady největší praxi středoškolského vzdělávání. Není? Tak. Já jsem hodně přemýšlela o tom vyrovnávání se s minulostí, jakým způsobem s tím zapracovat ve škole a vlastně mě přijde, že ten problém hodně souvisí s tím, že my k těm tématům, který potom vyhrabujou do těch traumat, my na to možná to studenty úplně jako nepřipravujeme, což souvisí s tím, co říkala Matěj, je to etnocentrický pohled na dějiny, že se nám najednou ty komunity objevují až v momentě, kdy vzniká krize, holokaust například. A pak je vlastně hrozně těžký se k tomu tématu jako vztáhnout, když najednou se na to objevují lidi, o kterých jsme si vlastně nikdy neřekli, ani jsme nad nimi nikdy nepřemýšleli. A možná
myšlení. A netýká se to jenom etnik, ale možná i toho tématu třeba sociální problematiky, sociálních rozdílů, kdy se nám tady se najednou objeví ten komunismus a objeví se nám vlastně momenty, kdy už je jakoby totalitní. A tím se ty témata vlastně strašně jakoby zužujou. Zase je to taky to my, oni, dobro, zlo, vina, oběť. A to je samozřejmě hodně obtížný téma. A i v momenty, kdy na to najednou je strašně málo času, ale ten můj dotaz směřoval k tomu, jako s tím, tím jakoby máte zkušenost a jestli jako taky vidíte ten problém i třeba v této oblasti, že se ty témata vlastně objevují až v momenty, kdy jako generují to trauma nebo generují tu potřebu toho vyrovnávání se s tou minulostí. Na tu otázku. Já se samozřejmě snažím ty témata zapojovat průřezově nebo udělat jako tematicky integrovaně. Ale jenom bych to rozšířil, abychom mohli to na to. Jo, to znamená, že když se dostaneme k tématu jako holokaustu Romů, tak si děláme prostě samostatný jeden den jako na dějiny Romů a díváme se, jakým způsobem se proměňují, zapojují do toho narrativu českých dějin nebo ne. S využitím třeba jako ukázek současných politických výroků, že jo, ohledně kauzy v Letech, ale podle mě je to hlavně metodický problém, že jakoby ti učitelé, někteří, já to tak interpretuju, si hrajou na tu objektivitu, což je prostě na jednu stranu přístup, který je typický jako pro historickou vědu, ale tyhle ty témata jsou kontroverzní v tom, že tam nejde jenom o objektivitu, ale i o emoce a pracovat s těmi emocemi. A ve chvíli, kdy neučíme děti, když jim je šestý, sedmý třídy, jako pracovat se svýma emocema na nějakých starších tématech, konfliktních, jo, tak se pak nedivím, že to může být jako náročný téma pro učitele v devátý třídě, kde najednou máme mnohem víc pramenů pro to, aby se tam ty emoce dostávaly do té výuky. A ti žáci vlastně nejsou úplně připravení na to s nimi pracovat. Takže podle mě je to problém toho, aby se jako metodicky, jo, podle mě se to nevyřeší tím, že v 20. století budeme probírat od 6. třídy do 9., ale že už na starších tématech, mnohem starších dějin, budeme učit určitý jako koncepty toho, jak pracovat s minulostí, s historickou informací, jak ji interpretovat. Dobře, tak moc děkuji všem zúčastněným i za toleranci časovou. Myslím, že jsme si vyzkoušeli, že síla slov je někdy nezastavitelná a byrokracie ještě víc. A já vám přeju, abyste měli příjemnou přestávku a v 11 hodin tady začíná panel Vzpomínková kultura a mass media, takže na tu společnost Matěj dojde.